Mandela efekt, když si celý svět pamatuje něco, co se nikdy nestalo. Nebo ano? Všimli jste si někdy, že si něco pamatujete úplně jinak než ostatní? Nebo že si něco pamatuje stejně jako vy celý svět, ale přesto to podle oficiálních záznamů nikdy neexistovalo? Pak jste možná zažili fenomén zvaný Mandela efekt. Dnes se ponoříme do jednoho z nejzáhadnějších psychologicko-realitních jevů posledních desetiletí. Je to jen selhání paměti? Hromadná iluze? Nebo důkaz, že existují paralelní reality a že se historie, jak ji známe, mohla změnit? Zůstaňte se mnou až do konce. Toto video vám možná změní způsob, jakým vnímáte svět. Co je to vlastně Mandela efekt? Pojem Mandela efekt poprvé použila Fiona Broome, autorka zabývající se paranormálními jevy v roce 2009. Na konferenci zmínila, že si živě pamatuje zprávy o smrti Nelsona Mandely ve vězení během 80. let. Vzpomínala si na přenosy z jeho pohřbu, smuteční projevy, obrovské veřejné reakce. K jejímu překvapení však Mandela ve skutečnosti zemřel až v roce 2013, na svobodě, jako bývalý prezident Jihoafrické republiky. To, co ji šokovalo ještě více, bylo zjištění, že tisíce dalších lidí si pamatovalo totéž, co ona. Nešlo o pouhý výmysl. Lidé popisovali stejné detaily, zprávy, proslovy, reakce světa. Jak je to možné? Tak vznikl termín Mandela efekt, název pro situaci, kdy velké množství lidí sdílí shodnou, ale nepravdivou vzpomínku. Nejznámější příklady Mandela efektu. Teď si ukážeme konkrétní příklady, které možná šokují i vás. Kolik z nich si pamatujete jinak, než jak ve skutečnosti jsou? Logo značky Ford. Pamatujete si, jak vypadá logo značky Ford? Většina lidí si myslí, že písmeno F je jednoduché. Ale dnes má logo Ford malou kudrlinku uprostřed F, která vypadá jako ozdoba z pera kaligrafa. Mnozí jsou přesvědčeni, že to tam nikdy nebylo. Ale staré archivní záznamy ukazují, že ta kudrlinka tam byla vždy. Monopolní pán a jeho monokl. Monopoly, kdo by je neznal. Hlavní postavička s cylindrem, knírkem a monoklem? Mnoho lidí si myslí, že nosí monokl. Ale realita? Nikdy žádný monokl neměl. Pikachu a jeho ocas. Pikachu, ikonická postavička z Pokémonu. Má na ocasu černou špičku? Většina lidí řekne samozřejmě, že má. Ale ne, žádná černá špička nikdy nebyla. Jeho ocas je celý žlutý. Zrcadlo, zrcadlo ze Sněhurky. Slavná věta zrcadlo, zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější, neexistuje. V původním anglickém znění Disneyho filmu je řečeno Magic mirror on the wall, tedy kouzelné zrcadlo na stěně. KitKat s pomlčkou. Je mezi Kit a Kat pomlčka? Vzpomínáte si na logo? Mnoho lidí je přesvědčeno, že tam pomlčka byla. Ale není. A podle historie tam nikdy nebyla. My jsme šampioni. A pak co? V písni od Queen We Are the Champions většina lidí na konci čeká ikonické zakončení of the world. Ale původní verze písně tímto způsobem nekončí. Je to šokující pro mnohé fanoušky a zcela v rozporu s jejich pamětí. Zeměpisné posuny. Pamatujete si, kde přesně leží Jižní Amerika? Hodně lidí si vybavuje, že byla více přímo pod Severní Amerikou, ale dnes je výrazně posunuta na východ. Nebo třeba Nový Zéland. Měl být na severovýchod od Austrálie, ale teď je na jihovýchod. Jaké jsou vysvětlení Mandela efektu? Tento fenomén fascinuje psychology, fyziky, teoretiky konspirací i běžné lidi. Jaké jsou možné příčiny? Falešná paměť, false memory. Nejjednodušší vysvětlení. Naše paměť selhává. Není to videorekordér. Vzpomínky se ukládají neúplně.
Přepisují se, ovlivňují se navzájem. Mozek doplňuje detaily podle očekávání, kultury, opakování. Když slyšíme něco mnohokrát špatně, může se to stát pravdou v naší mysli. Ale jak je možné, že miliony lidí mají identickou falešnou vzpomínku? Hromadná sugestce a kulturní vliv. Někdy se chyba rozšíří médiemi, popkulturou nebo virálními obrázky. Vtipný meme se špatným logem se zaryje do paměti. A pak už si lidé nejsou jisti, co bylo první, realita nebo chyba. Paralelní vesmíry a kvantová realita. Zde to začíná být skutečně fascinující. Podle teorie mnoha světů z kvantové fyziky může existovat nekonečné množství paralelních realit, ve kterých se historie odvíjí trochu jinak. Mandela efekt by pak byl důkazem, že jsme přeskočili z jedné reality do druhé a naše paměť si uchovala záznam z té původní. Konspirace? Možná. Ale i renomovaní vědci se zabývají myšlenkou, že realita není absolutní, ale že naše vědomí může ovlivňovat, ve které větvi reality se nacházíme. Manipulace s realitou. Někteří konspirátoři tvrdí, že někdo, vlády, tajné organizace, pokročilé technologie mění realitu zpětně. Pomocí kvantových počítačů, CERNu nebo jiných technologií a že Mandela efekt je vedlejší produkt těchto zásahů. Právě CERN a jeho experimenty s částicemi a hlavně s Higgsovým bosonem bývají často zmiňovány jako možný spouštěč reality glitchů. Co když nejsme blázni? Zamyslete se, co kdyby tyto vzpomínky byly stopami jiných světů, které jsme kdysi znali. Co když naše mysl nebo naše duše cestuje napříč verzemi reality? Co když jsme se probudili v realitě, která není naše původní? A hlavně, proč se tyto změny týkají právě tak konkrétních detailů, značek, písní, map kultury? Jak je možné, že nikdo si nepamatuje například změnu v národních událostech, ale detaily typu písmena v názvu bonbonů? Mandela efekt a digitální věk. Dnešní internet nejen šíří Mandela efekt, ale také umožňuje jeho dokumentaci. Lidé sdílejí vzpomínky, obrázky, staré reklamy, knihy, VHS kazety, screenshoty a někdy se opravdu najde důkaz, že věci byly jinak, třeba staré obaly výrobků s jiným logem. To ale ještě více zvyšuje zmatek. Pokud máme důkaz, že něco existovalo, ale dnešní verze to popírá, která verze je pravdivá? Co si z toho odnést? Mandela efekt je jako zrcadlo, které nám nastavuje nejistotu reality. Ať už je zatím cokoliv, psychologie, kvantová fyzika, nebo něco úplně jiného, nutí nás přemýšlet. O tom, co považujeme za jisté. O tom, jak funguje náš mozek. O tom, kde vlastně žijeme. A možná i o tom, kdo vlastně jsme. A teď otázka na vás. Zažili jste někdy Mandela efekt? Napište mi dolů do komentářů, jakou nesprávnou vzpomínku si pamatujete. A podělte se o tohle video se svými přáteli. Zjistěte, kolik z nich si to pamatuje stejně jako vy. Možná právě v těchto rozdílech paměti najdeme cestu k pochopení toho, co se s naší realitou opravdu děje. Pokud vás podobné záhady, alternativní historie nebo skryté pravdy zajímají, přihlaste se k odběru, podpořte můj kanál a pomozte mi šířit obsah, který má sílu probouzet vědomí. Sdílejte, komentujte, zamyslete se. Pomáhá to nejen algoritmu, ale hlavně tomu, aby se více lidí začalo ptát, co když realita není tak pevná, jak jsme si mysleli.